Ježiš, sorry. Takže ahoj, toto bude video no vlastně jsem ani název nevymyslela. No tyjo, čo? To nevím. Názov, my prosím vás určitě ví, to je jedno. Dávajte lajky a odbery. Ty. Jo, a tam jsem já a vystupujem tam, Jo, a Pačko, jo, a ostatně budeme obkecovat. Jo, a ještě raz, Pačko, Tak, já vám ukážu místnosti. Tuto, kde jsou rozťahné ty medvědíci. Toto je hračky jsou tu. Malo by to být v hracím kotíku, ale tam ten je nějak úzký. Potom tuto, ježiš, tady, tuto, kde jsou tyto knihy, je čítací kotík, což vidíte. Potom tuto jsou taktiež hračky, ale v tom kufríku jsou peníze. Potom toto je prázdné, toto je nějaký tento, to je všechno v kúpelky. Toto je nočník. No, teraz jdeme na izbu. Spravedlně se toto je izba, toto je také, no, nějaký divné, no, nevadí. Takto, toto je pes, domácí pes. Je úplně, se mi líbí. Takže toto je ta izba. Spadla lampa, to nevadí. Takže toto, takáto sedačka. Toto je, kdybyste nevěděli, toto je prostě len taky jako utírak, bože, utírak. Bože, koberec, já se nevím vykecat. Toto jsou líčenia, prdím na to. Takže líčenia, tuto je šatník a tuto jsou věci, koberce a tak. Takže potom zabudla jsem se, propačte ten malý minutku. Takže toto je obývák. Toto je fotelka. Vlastně rohoš, no prostě rohoš, já jsem blbá. Nějaké kreslo, ale velké, takže to mám jako gauč. Pastelky a diár nějaký velký a gauč plastový. To je telka. Potom to je ten hrací kútik. Do této hojdačky se Pečop nevíte, je to hrozně malé. Tuto jsou také telefony a také blbosti a stolička. Další izba je tu. Ježiš, pardon. To je další izba. Toto jsou ty hračky také v tigrovanom. Toto je taky DJský, tento non-znam, toto je, nevadí také, jako něco, prostě to je jedno. Potom tam je postel, zrkadlo, to růžové, bože, všechno tu je růžové, počkejte. Toto tu, růžové jsou, jako to mám povedat, též líčenia, obraz, lampa, ten medveď. Potom tu máme kuchyňu a zároveň aj izbu. Toto jsou jedla, mixér a kalendár a toto tu je vlastně ten postel. A teraz se posuneme do hry. Ukážem vám lepas, který tyto hry v podstatě budou. Tyto pečotáci. Tato kočka a tato kočka.
Já pojďím jako hlavní postavu mať tuto kočku. A je to moje kočka. A toto je můj prvý LPS, keď už jsem tak u toho. Můj prvý, úplně prvý LPS od kamarádky. OK. Tak už vím, jak je nazvou. Ale nechám to aj na vás. Že vianočné prekvapko, alebo tak niečo. Ježiš, spravedlňujem. Dobre, tak ja aj tam na svoje miesta. Ideme piť. Aha. Prepačte, ja som taká vždycky ako spomalená. Tak, dobre, OK. Sorry, zapomněla jsem, že tam mám tu kameru. Mia. Ano, mami. Chod se najesť. A ty, Juko, okamžitě si pojď upratať izbu. Já ho mám. Vážně? Tak se jdem pozrieť. Ne! No, veď si povedala, že máš upratenú. Tak sa pozrieť, predsa môžem. Pre pána Jána. Čo má robiť ten jukebox na tej zemi? Tak ja to zabavujem. Zatím u fotelky je vlastne u televíznych novín, čo sa deje práve v meste. Ale nie! Sakra! Bože, mami, ty vždycky všetko musíš kritizovať. Zatím u svojej druhej sestry, že mama zabavila jej hento a teraz ste ku druhej sestre. Mami, poďte zle pozrieť. Idem. No, ty máš krásne upratenú izbičku. To je radosť sa na ňu pozrieť. Nádherná, proste nádherná. Čo mám k nej ešte povedať? No, nič iné. Jupi, takže môžem ísť von? Samozrejme. Môžeš ísť von, ako sa ti len zachce. A ty máš zlatá domáce väzenie. Mami, to není fér. Ale je a je. A áno, je. Zlatičko, áno, mami? Ježiš. Si v pohode? Áno, fajn, tak ja teda už vlastne pôjdem. OK, a môžeme si zavolať kamarátky? Fakt, to fakt je, tak fajn, môžeš. Ahoj. Ahoj. Noviny. Hurá. Tak a urobíme si party. No, ne, party ne, to by som mala zase zlé. Tak party u kamarátky. Spýtam sa mami, či u nej môžem prespať. Mami, môžem prespať u kamarátky? No, jasné, môžeš. Ale ak ti to dovolí aj jej mama. Áno, super. Yes. Takže, kde by mi dovolila, ktorá mama by mi dovolila prespať? Gabika, jasné, poďem ku Gabči. Počkať, čo na seba len obliecť? Au. Prdím na to, veď som oblečená, mám náušničku a krásny nádherný kopačko. Zatím u Gabči doma. Počkať. V podstate toto máme ešte nejaké rozbrdelované. Je to všetko z polystyrenu, takže sa potom nečudujte. A mama je vlastne taká tá sova a Seigru majú ten motýl a tú sovu.
a tu zelenou sovu a vlastně je úplně jsou nafiflené úplně. Takže počkajte, já to tu hněď vytěhnu to hněď. No, musím to tak prezariodiť. Já jsem ospravedlňujem, že to nemám už popredu hněď. Ale tak já jsem taká náročná, no prostě. No. OK. Ting, ting. Ting, ting. Ano, prosím. Dobrý deň. Je doma Gabika? Prosím, paní. Jasné, moja dcera je doma. A ty chceš sa nestalo sa vám nič? Nie, nestalo, toto mám z toho horka. Ja tiež asi. V podstate moja dcerka je doma. Ty chceš u nás prespať? Jasné. Sice nemám nič balené, ale to môže byť. Pardon. Takže fajn, môžeš u nás prespať. Jo, a moje dcery sú trošičku aj nafiflené, tak vieš, lebo teraz majú spory. Tak poď dovnútra, poď. Chceš čaj? Vy ste milá, ale nie, ďakujem. Gabča, čau, ahoj. Mládež. Gabi, si v poho? To je to horko úplně. Jdeme hore? Radši. Ježiš, asi se to neveckáme. Ale prosím vás za omyl, no, vyzerá to jako, že by si dávali pusu, ale vůbec ne. Takže, OK, takže můžeme pokračovat. A jako se máš, Gabi? Pojď dolů. Ježiš, sorry. OK, nic se neděje. Teď to chystáme koberce? No a kde jsou tvoje pitomé segry? Nevím, jdeme jich ponervačiť? Tak to jasné, nech přijdu tu. Hej, atrapy, pojďte sem. Co? Komu tu ty hovoríš jako atrapa? Ty jsi atrapa, jako toto si už prehnala, jako chceš dostat po puse, jako jako jsi sprostá. Jako ty do mě nevrážaj. Pitomá, nevadí. No, jaká jste vy blbé. To si trafila. No tak to mi povedz. Jako my? Tak to nehovoríme. Jako, Jo, jako se spamätajte. Já idem preč. Moju autoritu nikto podrážať nebude. Hej, no tak to som chcela povedať ja. Ty potvora. Moju autoritu nikto podrážať nebude. A jako? Ste sprosté. Skôr nevychované. Prosím ťa, nerobte si z nich nič. Sú trošičku švihnuté. Takže